Jak to bylo z ráno, ne, to není ráno, je to trochu v noci. Je os ticho buď, jsou 2 hodiny ráno. Jsem se teď zbudil, že natočím video. A to video se bude renderovat hodně dlouho, protože tam dám hodně věcí, možná tam bude písnička nebo něco. Takže to video se renderuje hodně dlouho, až nevím, do 6 hodin ráno, myslím. Nevím, ale bude se to renderovat dlouho, takže no tohle by mohlo být pro toto video všechno, já vím, že to bylo hrozně krátké a chtěli byste další videa, ale budíš. Budou tu challenge dneska, možná bude nějaký, možná nějaký žvíkačkovej nebo něco, to čul Hogi, určitě ho všichni znáte, to se na mě koukáte, všichni český youtubery znáte, na Kaši, Ment a takový tihleti borci, Gamer, co já ještě vím, Jirka, nevím kdo ještě, Vojta TV určitě ne, no nic. Takže tohle by bylo pro tohle video už asi všechno. Já vím, že to je hrozně krátký, ale je OK. Mějte se krásně, dejte like, odběr, komentář, určitě sdílejte. Tak, čau.